Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 79. 72. 12. 23. 56. 1. 59. 41. 62. 66. 71. 43. 64. 61. 13. 65. 5. 75. 7. A číslo 45. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 0, 4, 0, 4 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.